Vážení posluchači, zůstaňte u svých přijímačů, budeme vysílat velmi důležitou zprávu. Tak touhle dnes už ikonickou větou se ohlásila skupina redaktorů Československého rozhlasu, a to v noci na 21. srpna roku 1968. I tento dnes už legendární moment ze sovětské okupace Československa připomíná nový film Vlny režiséra a herce Jiřího Mádla. Ten má už v pondělí premiéru na filmovém festivalu v Karlových Varech. Budou u toho samozřejmě i naši reportéři, no a my se teď vypravíme na místo, kudy tehdy do historické rozhlasové budovy v Praze vnikli vojáci, aby přerušili vysílání. Tak tady to bylo. My teď s Ladislavem Vinčem, rozhlasovým historikem, který nastoupil, jak mě před chvílí zmínil, do rozhlasu poprvé v roce 1971, tak jsme v jedné z chodeb, je to těsně nad úrovní Vinohradské třídy, a tudy prošli poprvé sovětští vojáci, je to tak? No, tady v těchto místech byly takový železný vrátka, tady přesně, tady je vlastně konec Vinohradský jako baráku směrem k muzeu, tam byla takzvaná parcela, nebylo nic, že tam z Vinohradský byla taková ohrada, kde byly vylepeny nějaký filmový plakáty, takže to bylo nad úrovní země, tak asi 3 metry, 2,5 metru určitě. A oni potom po nějakých prknech nebo fošnách sem ty Rusové dostávali. Pro obrazotvornost, my koukáme do rohu, kde je topení, nad tím jsou digitální hodiny, na kterých je 10-11. Ty kluci z těch přenosů, kteří na té chodbě měli přetáčecí pracoviště, to viděli, nevěděli, co se děje. Zmatková situace, a takže prý ty dvířka občas zavřeli, ačkoliv mě viděli přesně proč. No nicméně asi na druhý nebo třetí pokus se prý to povedlo. Asi vybraná jednotka sem nalezli, tím pádem se dostali vlastně do rozhlasu a tím pádem vlastně začali obsazovat rozhlas. Tady tedy v tomto růžku byly přístroje, konkrétně, pásky? Tady konkrétně byla dílna, takže tohle byl takovej spíš technický prostor, celá tahle chodba, kam se normálně jako moc lidi nechodili, a vlastně orientovat se můžeme jedině podle toho, kde jsou teda tady ty sociální zařízení, protože ty se od té doby nezměnily, že? Jezdil tady výtah v rohu, takzvaný výtah do natáčení. Prostě ta změna tady v této části je dost velká. Vážení posluchači, vysíláme zvláštní provolání předsednictva ústředního výboru Komunistické strany Československa. To vysílání mělo původně toho 21. srpna končit ve 2 hodiny ráno. Pamatujete si na tu osudnou noc, kde jste byl, co jste tehdy dělal, jak se to tehdy vnímal? Jsem se to dozvěděl, že nám někdo volal. Někdy, já nevím, ve 4 nebo v takhle hrozně brzy ráno, protože jsou tady Rusové. Já jsem chodil do posledního ročníku na průmyslovku, protože jsem ale bydlel nedaleko. Dojít se sem podívat nebyl žádný problém. Jo. Takže já jsem tady sice nebyl úplně to dopoledne, kdy tady pak začaly hořet ten muniční vůz a ty tanky najížděly do té barikády. Jak my jsme říkali, máničky tehdy, že jo, ty mladí kluci po nich házeli, kde co všechno. Bylo to neuvěřitelné, protože oni byli schopni prokopnout krumpáčem ty rezervní nádrže na tu naftu, kterou měli ty tanky vzadu. A hadrama zapálenýma jim ty tanky zapalovat, to jsem fakt viděl na vlastní oči. Vzpomíná rozhlasový technik a historik Ladislav Vinč, se kterým jsme navštívili místa, kde doslova prošla historie. Zapojený. Všichni na jednom jediném drátě. Filmaři ve snímku Vlny ale přímo v pražské rozhlasové budově netočili. Některé scény z interiéru natáčeli v plzeňské rozhlasové budově anebo v barandovských ateliérech. Martin Hrnčíř, Radiožurnál. Radiožurnál. Každý den s vámi. Dobrý den, jmenuji se Michal Malátný a rád poslouchám Radiožurnál, protože má vysokou kvalitu zpravodajství, má velice profesionální moderátory a je to obecně naše oblíbená stanice, když se vracíme s kapelou domů z koncertu. Taky ho mám rád, protože hraje českou hudbu a hraje hodně český hudby. Takže díky Radiožurnálu za to, co dělá, a nám posluchačům přeju kvalitní a čistý poslech. Děkujeme, že platíte rozhlasový poplatek.